Dámy a pánové, představujeme vám střelnici Buffalo Bill. Díky několikaletému úsilí týmu českých vývojářů se podařilo realizovat původní českou myšlenku. Výsledek jejich práce je úžasný. Unikátní technologie střelby gumovými kuličkami a celý herní systém střelnice Buffalo Bill umožňuje skvělou zábavu jak dospělým, tak dětem. Kdekoliv se střelnice objeví, budí velký zájem, baví a líbí se. Střelnice Buffalo Bill je bezpečná, mobilní, nenáročná na prostory a nezávislá na počasí. Ostatně můžete se o tom přesvědčit sami. Přijměte naše pozvání.